Kdyby měl Benda takovouhle postavu, tak slin tam doteď, ale bohužel to se mi asi v životě nestane. Ahoj, já jsem Mati a vítám se v další Robloxu tady s Vendou. Čus, jak se ti líbí moje krásné plavečky? Plavečky máš je krásné. Dneska tady máme opět obě od Iris, je to zase letní obě v podstatě. A hned nám tady na začátku přikazuje, aby jsme se napili, takže to hned splníme, protože... Jo, dobře, mám tady kolu. Já mám teda Ondrášovku, sorry. A je pravda, že dneska je taky jako, dá se to počasí, ale chápeme se, měli bychom pít i tak, protože to teplo je hrozný. Mám strašně zajímavý obličej, asi to vypadá jak pihy, nebo nevím. Pihy já moc nemám, když jsem je měla, ale čím jsem starší, tak zmizeli. Rovnou se nějak zapihoval obličej. Jo, přesně tak. Plavčice Iris. Hej kámo, ale to by ti fakt jako slušalo. A jako jo, ty červený plavky jsou hustý, no. Ne, ale umím se to úplně přesadit Iris, jaké plavčice. Já a máme taky. Tady samozřejmě příběh. Vendo, mluvíš zase s sebe, jo? Jo, počkej, Vendo, já to skáču. Tak, no. Vendo, jdu si zaplavat, dobře? Jo. Bože, koho jsem si to vzala? Prosím. Promiň. A proč je tam teďko radikál ještě nevím. K tomu? Za třetí je radikál. Neříká to radikál? Je ještě čtyři. Hele, tady je čtyři. Iris, jsem zvědavá, kdo se dneska bude topit, nebo koho napadne žralok. Jo, to je teďka jako smutná zpráva, říkám. Ale je pravda, že teďka za posledních měsíc tak strašně bylo hodně útoku žraloku, nebo obecně mi přijde, že čím jsem já starší, tak tím snad útočí víc žraloci a Menda spadl do vody. Já jsem myslel, že přes tu vodu můžu chodit. Tak nic. Máme krásný checkpoint, respektive balónek a jakože musíme přeskakovat přes to, jako chápeme se, nebo ráda jsem se rozpadla. Moje tělo se rozpadlo. Mně se hrozně líbí ten styl toho obíčka, takový jakoby hrozně, já nevím, no, zajímavý. A hlavně se mi líbí, jak je v pozadí ta hudba. Jo, hudbu miluju, Iris vždycky tam dávají, protože já už jsem to říkala minule, mě nebaví tam dávat hudbu, jako normálně. A já si to tady obejdu z té druhé strany, mě prostě nejde skákat, když skáču na druhou stranu. Krása, je tady polezem po nás. Vendo, proč máš tady břišáky? Já nevím, proč mám břišáky, ale no má teďko na sobě ve hře břišáky nemám. Musíš se nechat, kdyby měl Benda takovouhle postavu, tak slin tam doteď, ale bohužel to se mi asi v životě nestane. To bych musel brát maky prášky, nechci říkat. Ale jako máš strašně krásné plavky, nebo to nejsou plavky, to možná budou trenky, Calvin Klein. To jsou trenky určitě. Kachničky máš, jo, ty jsou jako moc hezký. Přesli jsme to úplně v klidu, ježiši, máme tady žraloka. Ježiš, já jsem červený. Je příjemná. A já, podívej na mě, já už jsem červený. Je pravda, že Benda se teďka asi před týdnem hodně spálil a pak o pár dní později se spálil ještě jednou, takže už jsem mu to strašil a byl rudý jak rak. Máš ti možná červený nos, toho si možná všimnete na videích. Takže ale se mnou už plave žralok. Už. No to jo. Pane bože, pozor, plave k tobě žralok. A pak se toho vynoří delfín. Ne, to asi ne, ale... Top. Máme tady i stánek, jo, plavčice Iris, ano. Písek, mě nikdy moc jako nebavili stavět z písku hrady. Nevím, nebyla jsem ten typ člověka, který by to dělal. Jestli tady máš rozhodnout, kudy půjdeš. Jestli jako doprava nebo doleva. Dobře, tak já půjdu teďku doprava, schválně, kam mě to... Co? Co? Tak běž doleva, kam ti to hodí? Jdu doleva, nikam. Nikam? Nikam mě to nehodilo. A co to udělalo? No nic! Zarazila jsem se o to ještě jednou, zarazila jsem se o ten tunel. Aha, no tak pojď ke mně, já tady jako další část mám, jako kam můžeme jít, o, ale... tak super. Nevím, jsem myslel, že třeba ti to někam hodí jinam, no, škoda. Jo, ne, to je takový to, nevím proč, ale už jsme to měli i minulé, že jsme si tam měli jako vybrat, na jakou cestu chceme jít. Jo, to je pravda, no, a nic nebylo. Nic tam nebylo. Je, tohle se už nemůžeš dotknout, toho se už nedotýkej, Vendo, toho se už nedotýkej. Neboj, nebudu. Tady musím opatrně. Strašně si mi líbí ta voda v tom pozadí, to vypadá fakt dobře a taková prostě
pohodová hudba, taková plážová nebo havajská nebo něco takového. Jo, no, no, dobrá, jak... yeah, jsou je to jako, ne, je to nepatrně jako slyšet, není to extra jako nahlas, což je taky jakoby fajn, jako můžu dát sice rompax víc nahlas, ale mě, pro mě to třeba dostačující, jo, vy to třeba tolik asi neuslyšíte, ale to si myslím, že vám je asi celku jedno. Tady musíme teďka ven doskákat. A co se mi líbí, takže je tady použito, snad poprvé barva zelená a růžová, nebo zelená a fialová, nebo nevím, co to je za barvu. Zrovna mi přijde, že vůbec k tomu ale jako ani nejde. Já si tě dost stoupnul, sorry, viď? Ne, počkej, to mizí samo, to mizí samo, to není, to není, že když já to stoupnu. Dobrý, tak tady se s nimi teda dát pozor. Dobrý? Dobrý. A tak tohle se mi upřímně taky líbí, to, tohleto, to je celkem originální, pravda, že to tam teďka taky měla po druhý a je to fakt originální, že se vám to takhle mizí na schvál. Mě praskl kruh. Ježiši. Tak to blbý. A tam asi někdo háže. Jako volejbalový míčem. Kukísek a kuký. Kukísek a kuký, ukáž. Ježiš, uhni. Mendo, běž. Jo, sorry. No. Ukáž, a jo, kuký a kuký. Ale čiž to tu kuký, jak má zase tu botoxovou pusu. Jočky, tak to nevidím. To si musím podívat asi z téhle strany. Nevidím. A kde je prosím tě tady dole? To je asi Iris? Nevím, no já asi nevím. Jo, má takový jako divný vlasy, no asi jo, vůbec nevím, ale myslím si, sakra, znovu srálo. Ježiš, má tady to, pane bože, no pojď. Pane bože, aha, vás tam je někdo. Uhni. Boží. Kdo jste to nepochopil, tak kdo neviděl obička od Iris, tak to nemůžete chápat. Já už to usedlovat nebudu, ale milujem to. A je super, že to dělá na radikala. Ale no. Prostě ohni, bože. Úplně to slyším jejím hlasem. Bože můj. Bože můj. A no. Chudák. A já už jsem ještě červenější pro info, jo? Jo. A víc jo? Asi vypracovanější. No, tak jako přes tu červenou to jde vidět víc, že jo? Se ti vyškvařuje ten tuk, chápeš? Mozek. To je druhá věc. Ježiši, víc se to tam nebylo. Jo, a my budeme skákat dál, okej, tak tady asi ještě párkrát umře, můžeme to i to obejít úplně, nebo ne? To asi ne, co? Podle mě ne, ale lepší to takhle na rohu. No, jo, vždyť já celou dobu jdu na rohu. Aha, dobrý, tak sorry, já už jsem tam, dál. Oh, ty jsou... Oh, ne, muž, jsou... ještě tam nejsem, muž, ticha, muž, buď ticha, už tu jsem, můžeš povídat. No, ty míčky právě jak jdou nahoru a dolů. Nahoru a dolů. To je hrozně hezký. Ježiště, dobrý, a tak tohle je hodně dobrá animace. Ježiš. A máme tady rozdomlý žraloky, který jsme teďka měli naposledy, když jsme hráli, ježišmarja, co to byl, zvěrokruh, Iris, nebo něco takového. Zvířecí oby, no. Zvířecí, ano. Zvěrokruh, nebylo to zvěrokruh, nebylo něco ne. Asi. Bože. Zvířecí zvěrokruh, nebylo to fakt to ono? Ne, jo. Zvířecí zvěrokruh, no. Tady po někom teda skáčeme, po kukískovi tady budeme skákat. Kuký a kukísek, tady je radikál. Radikál. A to je Iris? Iris, ano. Jasně. A tady máme maky, máš nějaké ty růžové plavečky a tady jsem já, který úplně fialovej už. A tak to by tě sakra muselo mega pálit, protože úplně mě to pálí za ní, sakra. Říkej mi, že to je troll. Já furt nemůžu dopadnout, já padám furt blbě. Očividně můžete projít u všeho, ale je tam pak překážka, který chcípnete. To fakt bude fialovej, to je šílený. Dobře, takže jdu za tebou. Já jdu tady za holkama. Dobře, jo? WTF? A. Proč můžeš skočit tady? To nevím, musíš skákat. Já už to vidím. Jo, ze spoda. Jo, ze spoda to vidíte. To je to sluníčko z toho Teletubbies. Jo, tak to jsem neviděla. Tam bylo nějaký sluníčko Teletubbies. Ty jsi neviděla. Jo, viděla, Teletubbies. Ale já nevím, kde vidíš to sluníčko Teletubbies. Ze spoda? Jaha. Ježíš, a jo, to mimino, tak to je děsivý. To je děsivý. Jakože je fakt děsivý. Máme strašně divný pohled, jak takhle koukám ze spoda, ale ono to jako jinak asi nejde, jak na to jinak přijít. No jasný, no. A už jsem tu, krása. Teďka tady plavte rychleji Lenoši.
tam vidím. Jo, no máme plavat, no plavat, skáchat přes tohleto teda, jo. Zajímavý. Tak bych tam za tyho doskočit. Ježišmarja. Ježišmarja, máme tady pokračování storíčka. Tak chvíli počkej, už běžím. Tam skáče. Ty tam úplně jumpovala, no ale co je. Já si myslím, že jako už se úplně z tebe i páří. No, já se peču už. Já si myslím, že už maně musí tam smrdět lidský maso. Jestli už takhle to jako doutnáš. Ale víš, co je vtipný, že já takhle doutnám během ani ne 5 sekund. To je trošku divný, no. Dobře, tak jdem na závod. Dobrý, tak to já si asi poběžím jako svojí rychlostí, že nebudu až tak jako spěchat, protože bych nerada chtěla umřít a pak bych to musela běžet znova, což si myslím, že možná umřu, ale budu se snažit, aby ne. Rozumím. Jsi spadla? Jo. Já chci srandu. Ne. Tak máme to tady a máme tady zase... Děkuji za záchranu, Iris. Nemáš zač, hele, necítíš, že se to něco pálí? Voní to jako losos na másle. Fuj. Bože, a všimni si radikál, jak se tady furt neustále sluní a nic. A prostě. Nic. To je takovej ten typ člověka, že se nikdy neopálí. I to je možný, no. Bože, máme tady ještě něco. Jo, ještě něco tam máme. Na jednu stranu, ale když teda jsem úplně totálně spálený, tak ale budu krásně dohněda teďko. No to nevím. Držte jenom V. Držte jenom dvojte V a jděte dopředu. Jo, to je easy. Ježiš, co to je za klouzačku? Pískem jsem tam zavořila ksicht. Držte jenom dvojte V, dobře, zatím to ne... Cool. Ne! Ježíš, moje postavička se začala točit do kolečka úplně jak Magor a spadla. A máme tady poslední skluzavku a přeskakování. Teď to máme velmi úzké, dobrý. A dobrý, máme to a Ježíš Maria. Máme tady velký dialog. Kde máme jedničku? Tady. To tak smrdí, Venda, au, úplně cítím tu bolest, jak stane. Zbuď se, ospalče. Co? Au, to pálí. Vypadá to na velké spálení, ale to už není problém. Cože, toho ani neodvezete do nemocnice. Vypadá jako doktor. To je teda obsluha toto. Počkej, co to máme dál? Jestli chceš, můžu tě hodit zpátky do vody s dačím žralokem a bude klid. Prosím, budu si na tebe stěžovat. Klidně si stěžuji, já tu stejně za týden končím. Kde mám 11? 11 nevidím, tak asi špatně to. Označený. Jo, já asi nejspíš mám já. Prosím vás, holky, nebojujte o mě. To bychom nedělali. Ty buď ticho, nebo tě plácnu po zadku a věřím, že nechceš. Konec dojemného příběhu. Po zádech, ale jinak dobře. Jo, po zádech. Zadek by byl dobrý. Dobře, a tančí nám tady divný týpek. Máme tady dokonce i oblečení, který si můžete pořídit. Maky a Vendaly. V celku se mi... Líbíš, sice mám radši jakoby modrou, ale no nevím, co se mi líbí víc, možná já asi tam... Já bych radši plavečky teda, jako jo. Plavečky, jak si můžeš vzít kreť asi ode mě. Já. To nevím, jestli by mu slušelo. Já doufám, že se vám to líbilo, budete to mít určitě v popisku videjka, určitě si to projděte taky sami. Ty jsi zašel. Ona to asi evidentně neopravila, ona to jenom skopírovala a mě to portlo tam zase na tu lokaci, že jsem zase dal. Já tam zpátky v podstatě, viď? Jo. Takže tak, asi si pořídím to modrým. Pořídíme si to modrým, takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.